Dobrý den, vítám vás u videa zaměřeného na ortogonálnost a na ortonormální bázi. I když tato dvě slovíčka zní poměrně děsivě, budeme se bavit vlastně o kolmosti dvou vektorů nebo o kolmosti normovaných vektorů. Také si něco řekneme o tom, jak můžeme pomocí vektorů, které jsou kolmé, uvažovat bázi, jaké tato báze bude mít výhody. A podíváme se také na kolmost množin a na závěr videa si něco řekneme o ortogonální projekci a komponentě. Tak se pohodlně usaďte a jdeme se na to podívat. Nejprve se podívejme na to, jak je to s dvojicí vektorů, kdy jsou ortogonální a kdy ortonormální. Mějme nějaký vektorový euklidovský prostor V a vektory UV, které jsou z tohoto euklidovského vektorového prostoru. Řekneme, že tyto vektory U a V jsou ortogonální neboli kolmé tehdy, když skalární součin těchto dvou vektorů bude rovný nule. Tedy pokud mám dva vektory, jejichž skalární součin je roven nule, řekneme, že jsou ortogonální neboli kolmé. No a pokud navíc tyto dva vektory U a V jsou normované, tedy velikost obou těchto vektorů je 1, řekneme, že tyto vektory se nazývají ortonormální. Ještě jednou provedeme skalární součin dvou vektorů, pokud je roven 0. Víme, že tyto vektory jsou ortogonální a je-li navíc velikost obou těchto vektorů rovna 1, řekneme, že jsou ortonormální. Ještě taková malá poznámka. Když chceme psát, že vektory U a V jsou kolmé, tedy ortogonální, můžeme použít značení U kolmo V, tak jak to znáte z geometrie. Zde se ještě nabízí otázka, jak to bude s nulovým vektorem. Ten bude kolmý sám na sebe a také na všechny další vektory. Už víme, kde je ortogonální nebo ortonormální dvojice vektorů. Pojďme se ovšem podívat na to, jak je to s nějakou konečnou posloupností vektoru. Mějme zase nějaký vektorový euklidovský prostor V. Vektory U1, U2 až UK budou vektory z tohoto euklidovského prostoru. A my řekneme, že jsou ortogonální právě tehdy, když bude ortogonální každá dvojice těchto vektorů. Tedy pokud vezmu jakoukoliv dvojici vektorů U1, U2 až UK, skalární mezi sebou vynásobím, dostanu nulu. Tady vidíte zápis, že mám UI krát UJ, kde indexy I a J jsou od jedničky do K a jsou různé, tedy pokud nenásobím ten vektor sám ze sebou, ale násobím nějaký vektor s jakýmkoliv jiným vektorem, než je on sám, dostanu, že výsledek tohoto skalárního součinu je 0. Potom tedy řeknu, že tato posloupnost vektorů U1 až UK je ortogonální. Opět si to rozšíříme o to, že pokud vektory U1, U2 až UK jsou navíc normované, tedy velikost každého z těchto vektorů je 1, tak potom se budeme říkat, že tato posloupnost je ortonormální. Takže ortogonální posloupnost normovaných vektorů je ortonormální. Pojďme si ještě rozebrat nejjednodušší hodnoty toho k, které tu mohou být. Já můžu mít totiž třeba tu posloupnost sestavenou pouze z jednoho vektoru. To je tehdy, pokud k je rovno 1. Pokud je k rovno 1, mám jenom jeden vektor. A u tohoto vektoru potom řeknu, že je ortogonální vždy, pokud je to jenom jeden jediný vektor. Ať už je nulový nebo nenulový. Pokud je k rovno 2, mám tedy dvojici vektorů. Tak ta dvojice vektorů, pokud je nenulová, tak bude na sebe kolmá, tak jak to znáte, tehdy, pokud bude mít odchylku π,5, neboli 90 stupňů. Vychází to z toho, jak jsme si definovali odchylku vektorů v minulém videu. Pokud nebudu mít dvojici nenulových vektorů, ale jeden z těch vektorů bude nulový, tak vím, že také se bude jednat o ortogonální vektory, protože ten nulový vektor bude samozřejmě kolmý na ten druhý vektor, protože nulový vektor je kolmý na všechny vektory. Takže dvojice, kde jeden z těch vektorů je nulový, nebo oba jsou nulové, bude taky ortogonální. Pokud budu mít trojici vektorů, tak budu potřebovat, aby ten první vektor byl kolmý s tím druhým i třetím vektorem, ten druhý byl kolmý s prvním a třetím vektorem a ten třetí s prvním a druhým vektorem. Tedy všechny dvojice, které mohu z těch 3 vektorů utvořit, musí být na sebe kolmé.
Takže takhle se můžeme tu definici rozebrat a můžeme takto začít ty vektory vnímat a pojmenovávat. Ještě si řekneme pár poznámek k ortogonálním vektorům. Jestliže vektory U1 až UK z euklidovského vektorového prostoru jsou nenulové ortogonální vektory, potom vektory U1 až UK jsou lineárně nezávislé. Máme-li tedy posloupnost vektorů U1 až UK, která je tvořena nenulovými vektory a je-li tato posloupnost ortogonální, potom vektory, které tvoří tuto posloupnost, tedy vektory U1 až UK, jsou lineárně nezávislé. Možná si ještě kladete otázku, jestli v každém euklidovském vektorovém prostoru jsme schopni nalézt posloupnost vektorů, která bude ortogonální. Na to přesně nám odpovídá věta 2.3. Máme-li vektory U1 až UK z euklidovského vektorového prostoru V a vektory U1 až UK jsou libovolné vektory, pak existuje v tomto euklidovském vektorovém prostoru V ortogonální vektory U1 až UK, které generují tentýž podprostor jako vektory U1 až UK. Jinak to můžeme říct tak, že pokud vezmu lineární obal vektoru U1 až UK, tak se bude rovnat lineárnímu obalu vektoru E1 až EK. Tedy nejenže bude existovat v nějakém euklidovském vektorovém prostoru posloupnost vektorů, které budou ortogonální, ale jsme vždycky schopní k nějakým vektorům, které generují nějaký euklidovský vektorový prostor, najít takovou posloupnost vektorů, která bude generovat stejný euklidovský vektorový podprostor, ale bude ortogonální. Pojďme si to tedy shrnout. My máme vektory E1 až EK, které jsou ortogonální a které dokáží generovat nějaký vektorový podprostor. No a navíc víme, že tím, že jsou tyto vektory ortogonální, tak tyto vektory E1 až EK musí být lineárně nezávislé. No a jestli tedy máme lineárně nezávislé vektory, které nám generují nějaký podprostor, tak se můžeme začít bavit o bázi. Takže ortogonální a ortonormální báze. Bázi B1, B2 až Bn euklidovského vektorového prostoru V nazveme ortogonální bází, jestliže jsou její vektory B1, B2 až Bn ortogonální. Navíc jsou-li tyto vektory B1, B2 až Bn ortonormální, tedy je-li jejich velikost rovna 1, řekneme, že vektory B1, B2 až Bn tvoří ortonormální bázi. A navíc máme ještě větu, která nám říká, že v každém nenulovém euklidovském prostoru V existuje taková ortogonální, respektive ortonormální báze. No a jak takovou ortogonální, respektive ortonormální bázi najít, nám říká Gram-Schmittův ortogonizační proces. Na tento proces jsem sestrojila jedno samostatné video, takže jestli se o něm něco chcete dozvědět, tak se na toto video můžete podívat. Gram-Schmittův ortogonizační proces nám vezme bázi nějakého vektorového prostoru a vytvoří k ní bázi, která generuje stejný vektorový prostor jako ta původní báze, ale ta báze, kterou díky tomu procesu najdeme, bude ortogonální. Navíc dokážeme z ortogonální báze vytvořit bázi ortonormální. Proč je pro nás ale ta ortonormální báze tak důležitá? No tak jeden důvod je, že když pracujeme v kartéském souřadném systému, tak vlastně pracujeme v ortonormální bázi, protože souřadné osy jsou na sebe kolmé. Celkově se nám ale zjednoduší i další věci. A jednou z těch věcí bude třeba skalární součin. Pojďme se na tuto výhodu, kterou nám ortonormální báze přináší, podívat. Vezměme si nějaké vektory U a V, kde U bude mít souřadnice U1 až UN, vektor V souřadnice V1 až Vn. A to vzhledem k nějaké ortonormální bázi B, která je určená vektory B1, B2 až Bn. Když takto mám dva vektory a mám nějakou bázi, mohu tyto vektory zapsat jako lineární kombinaci těch bázových vektorů. Tak to uděláme. Vektor U zapíšeme jako U1 krát B1 plus U2 krát B2 až UN krát Bn. To samé provedeme s vektorem V. Dostáváme tedy V1 krát B1
plus V2 krát B2 až plus Vn krát Bn. No ale jelikož jsem říkala, že s nám nějak zjednoduší skalární součin, tak si pojďme vzít skalární součin těchto vektorů a podívat se jak. Takže máme skalární součin vektorů u krát v, kde vektor u máme napsaný jako lineární kombinací bázových vektorů a to samé máme i s vektorem v. No, jenomže my nevíme, jaký ten skalární součin je. My se na to chceme podívat co nejobecněji. Proto tady ukážu pravidla, která musí splňovat skalární součin. My víme, že toto je korektně definovaný skalární součin, proto tato pravidla splňuje. Jak se ale můžeme na tady ten skalární součin dívat? No tak pojďme si zaprvé uvědomit, že pokud mám U1 krát B1, tak tohle je vlastně vektor. Stejně tak U2 krát B2 je vektor. UN plus BN je také vektor. Stejně tak, pokud máme V1 krát B1, V2 krát B2 nebo Vn krát Bn, tak všechno to jsou vektory. Zároveň ale víme, že pokud my sčítáme vektory, tak výsledkem je vektor. Takže i pokud sčítáme vektory U1 krát B1 s vektorem U2 krát B2 až s vektorem UN krát Bn, tak výsledek této závorky bude vektor. Stejně tak i výsledek této závorky bude vektor. Takže když to trošku zjednoduším, my tady máme vlastně nějaké násobení součtu vektorů. A přesně o tom nám tady říká ta druhá podmínka, co se má dít v tom skalárním součinu. Já vidím, že pokud mám U plus V, které skalárně násobím s vektorem V, tak to má být, jako bych sečetla skalární součiny U krát 2tv plus V krát 2tv. No ale my vlastně tu situaci tady takto máme. Tady jsem si označila vektor U1 krát B1 a tady jsem si označila vektor, který nám vznikl tak, že jsem sečetla V1 krát B1, V2 krát B2 až Vn krát Bn. Tady tento vektor nám tady bude hrát roli toho dvojitého V. Zatímco tato závorka je pro nás ten součet těch vektorů. No a mě to říká, že já mám tady tím vektorem skalárně vynásobit každý tady z těchto vektorů, které vidím v této závorce. Takže první vynásobím tímto vektorem tady vektor U1 krát B1. Takže pokud násobím tyto dva vektory, tak dostanu U1 krát V1 krát B1 na druhou, protože tady dostávám B1 krát B1. Další sčítanec bude U1 krát U2 krát B1 krát B2. Uvědomme si, že mezi B1 a B2 mám symbol, který mi označuje skalární součin, zatímco tady je to násobení nějakého vektoru skalárem. U1 a V2 jsou čísla. Dále dostávám další sčítance, pokud bych brala U1 krát V3, až se dostanu nakonec a dostávám U1 krát Vn krát B1 krát Bn. Tím jsem vyřešila tady to první skalární násobení. A to pro vektor U1 krát B1 krát tady tato závorka. No ale mě to říká, že tady touto závorkou já musím vynásobit všechny tady ty sčítance. Tady to sice mám jenom pro 2, ale když to zobecníme, tak já to potřebuji udělat pro všechny. Takže to pojďme udělat pro ten druhý vektor, který máme tady v té levé závorce. Budeme tedy násobit U2 krát V1 krát B1 krát B2 plus U2 krát V2 krát B2 na druhou, až budeme pokračovat, až se dostaneme k U2 krát Vn krát B2 krát Bn. No a teďkom zase pár řádků přeskočíme, protože nevíme, jaké všechny vektory máme tady a podíváme se na poslední sčítanec tady v této závorce, tedy na vektor UN krát Bn a opět skalárně vynásobíme s tady celou tou druhou závorkou. Dostaneme tedy UN krát V1, B1 krát Bn plus UN krát V2 krát B2 krát Bn a
Opět přeskočím a dostávám UN krát VN krát BN na druhou. Ještě jsem zapomněla říct, že si ta čísla jakoby vytknu před ten součin těch vektorů, tak můžu udělat díky tedy tomu pravidlu 3. Jo? Takže to, že jsem dostala, že skalární součin tady tohoto, je tady tahle velká obluda, tak k tomu jsem použila to pravidlo 2 a 3. Pravidlo 2 pro to roznásobování, pravidlo 3 pro to, abych to mohla hezčí napsat. No ale k čemu nám to celé je? Tak my jsme si říkali, že jsme v ortonormální bázi a že v této bázi se ten skalární součin bude chovat nějak trošku jinak. Tak pojďme nějak využít tu vlastnost té ortonormální báze. A to je ta, že pokud mezi sebou skalárně násobím dva různé bázové vektory, tak ten skalární součin bude roven 0. No, tady v tom prvním sčítanci mezi sebou nenásobím dva různé vektory, které jsou bázové. Ale tady mám dva různé bázové vektory, které mezi sebou násobím. A jelikož jsme tedy v ortonormální bázi, tak tento skalární součin bude roven 0. Pokud nulou násobím nějaké číslo, což je U1 krát U2, tak pořád dostávám 0, což znamená, že celý tento sčítanec mi vypadne, bude nulový. Stejně tak na tomto řádku můžu ještě vidět, že mezi sebou násobím vektor B1 a Bn. Opět jsou to dva různé bázové vektory, které mají být ortonormální, jejich skalární součin je tedy roven 0 a tento sčítanec mi vypadává. A vypadávají mi i ty sčítance, které jsou mezi tady těmato dvěma vektory. Na druhém řádku vidíme, že tady opět násobím vektor B1 a B2. Dva různé bázové vektory v ortonormální bázi, skalární součin je roven 0, sčítanec mi vypadává. B2 na druhou mi zůstává, protože B2 krát B2 nemusí být rovno 0. A vypadává mi vektor, který obsahuje B2 krát Bn. Stejně tak mi ještě vypadne spousta vektorů, které jsou tady mezi druhým a posledním řádkem, ale my si přeskočíme na ten poslední řádek a podíváme se, jak to vypadá na něm. Tady mám násobení vektoru B1 krát Bn, takže opět z definice musí být nulové, sčítanec mi vypadává. Stejně tak tady pokud mám B2 krát Bn. Ale zůstane mi tu UN krát Vn krát Bn na druhou. Když se na to podíváme, tak nám vlastně vypadne všechno, kde nenásobíme ten vektor B1, B2 až Bn vždycky sám ze sebou. Jo, pokud tady mám B1 na druhou, B2 na druhou, Bn na druhou, tak mi to zůstává. Zároveň jsem říkala, že jsme v ortonormální bázi, což znamená, že velikost toho vektoru musí být rovna 1. Takže tady dostanu, že B1 na druhou, B2 na druhou, až to Bn na druhou, tak vždycky bude rovno 1. Když tyto dvě skutečnosti spojím dohromady, tak dostanu, že vlastně skalární součin U krát V bude rovno U1 krát V1 plus U2 krát V2 až plus UN krát Vn. Vidíme, že ty bázové vektory nám tam úplně vypadly a my jsme dostali tvar skalárního součinu, který známe ze střední školy. No ale jelikož my jsme uvažovali nějaký obecný skalární součin a použili jsme pravidla, která musí platit pro všechny skalární součiny, tak to, co jsme tady teď odvodili, platí obecně. Z toho dostáváme závěr, že tak, jak jsem zde napsala ten skalární součin, tak tento skalární součin bude vypadat ve všech ortonormálních bázích. Jo? Takže pokud budeme mít ortonormální bázi, my nemusíme uvažovat, jak je ten skalární součin definovaný, protože vždycky bude vypadat takto. Tedy vždycky bude vypadat tak, jak ho znáte ze střední školy. Pojďme se posunout dál, a to na ortogonální množiny. Nechť A a B jsou libovolné množiny euklidovského vektorového prostoru V. Jestliže skalární součin vektorů A krát B je roven 0 pro každé A z množiny a pro každý prvek B z množiny B, pak říkáme, že množiny A B jsou ortogonální množiny a zapisujeme to tímto, potažmo tímto symbolem. Ještě jednou, pokud mám dvě množiny, vezmu
jakýkoliv prvek z jedné z nich a jakýkoliv prvek z druhé z nich, ty mezi sebou sklárně vynásobím a je to 0. Pro každý z těch prvků, pro jakoukoliv volbu těch prvků A a B, řeknu, že ty množiny jsou ortogonální. Nebo ještě to můžu říct jinak, pokud vezmu jakýkoliv vektor z množiny A, tak bude kolmý ke všem vektorům množiny B a opačně. Takže potom se tedy bavím o ortogonálních množinách. Tady ten následující věta nám říká, že dvě množiny jsou ortogonální právě tehdy, když jsou ortogonální podprostory generované těmito množinami. Ortogonální množiny tedy už známe, pojďme se podívat na další pojem a tím je ortogonální doplněk. Nechť U je podprostoru euklidovského prostoru V, pak množina, kterou značíme U kolmítko a definujeme ji takto, se nazývá ortogonální doplněk podprostoru U. Pojďme se podívat na to, jak je tedy ta množina U kolmítko definovaná, aby splňovala to, že bude ortogonálním doplňkem. Je to množina všech vektorů x z euklidovského prostoru V takových, že skalární součin x krát U je roven 0 pro každý vektor U, který bereme z euklidovského podprostoru U. Tedy ještě jednou. Já mám množinu vektorů, která je kolmá na všechny vektory z vektorového podprostoru U. A množina takových vektorů, která je kolmá na všechny vektory z podprostoru U, se jmenuje ortogonální doplněk a značí se takto. My jasně vidíme, že tedy všechny vektory, které jsou v U, jsou kolmé se všemi vektory, které jsou v ortogonálním doplňku U. Množiny U a U kolmítko jsou tedy ortogonální. Pojďme se podívat na nějaké vlastnosti takových ortogonálních doplňků. Pokud vezmu ortogonální doplněk podprostoru U, který je podprostoru euklidovského prostoru V, tak také tento ortogonální doplněk bude podprostor ve V. Podprostor V potom bude přímým součtem podprostoru U a podprostoru U kolmítko. A navíc víme, že jestliže U je podprostorem dvojitého V, potom podprostor dvojité V kolmítko bude podprostorem v U kolmítko. Takže toto jsou nějaké věci, které víme o ortogonálním doplňku. A zde ještě ve větě 2.7 vidíme, že pokud vezmeme ortogonální doplněk ortogonálního doplňku podprostoru U, tak dostaneme podprostor U. Pokud vezmeme ortogonální doplněk součtu podprostoru U a podprostoru S, je to průnik ortogonálního doplňku podprostoru U s ortogonálním doplňkem podprostoru S. A pokud vezmu ortogonální doplněk průniku podprostoru U a podprostoru S, dostávám součet ortogonálního doplňku vektoru U s ortogonálním doplňkem vektoru S. Tyto vlastnosti si můžete promyslet, můžou se vám v různých výpočtech a úvahách hodit. Pojďme se podívat na takový klasický příklad, který je spojen s ortogonálníma doplňkama. Mějme R4, tedy nějaký euklidovský vektorový prostor, v něm kanonickou ortonormální bázi. Vezměme si podprostor U tohoto euklidovského vektorového prostoru, který je generován vektory U1, U2 a U3. No a naším úkolem je k tomu podprostoru U určit jeho ortogonální doplněk. Jak na to? Pojďme si jako první připomenout, co to ten ortogonální doplněk je. Je to množina takových vektorů, které jsou kolmé na všechny vektory z toho podprostoru U. Takže já pokud si vezmu nějaký vektor dvojité V, jehož souřadnice budou x1, x2, x3, x4, protože jsme v prostoru R4, který bude potenciálně ležet v tom vektorovém podprostoru U kolmítko, tak tento vektor musí splňovat to, že bude kolmý na všechny vektory toho vektorového podprostoru U. Tedy na vektory U1, U2, U3 a na spoustu dalších vektorů, které jsme schopni si dopočítat, určit. Ale rozhodně na tyto 3 vektory bude kolmý. Takže bude platit, že dvojité V krát vektor U1, U2 nebo U3 bude roven 0.
No a protože víme, že skalární součin U1 krát dvojité V bude roven 0, tak také můžeme říct, že souřadnice toho vektoru dvojité V musí splňovat to, že pokud je vynásobíme s vektorem U1 skalárně, tak nám musí být 0. Dostaneme tedy, jelikož jsme v kanonické ortonormální bázi, víme tedy, že vypadá ten skalární součin tak, jak jej známe ze střední školy, že musí platit, že x1 plus x2 plus x3 plus x4 je rovno 0. Jo, tuto rovnici jsem získala tak, že jsem vynásobila vektor 1, 1, 1, 1 s vektorem x1, x2, x3, x4. Obdobně víme, že vektor U2 a vektor dvojité V budou mít skalární součin také rovno 0. Dostáváme tedy, že 1, 0, 0, 3 krát vektor x1, x2, x3, x4 musí být roven 0. Odtud dostáváme rovnici x1 plus 3x4 je rovno 0. No a úplně stejně to uděláme pro vektor U3. Dostaneme tedy rovnici x1 plus 2x2 plus 2x3 minus x4 je roven 0. Takže máme vektor dvojité V s těmito souřadnicemi. Víme, že je kolmí na vektory U1, U2, U3. A díky tomu, že je kolmí na tyto vektory, jsme dostali 3 rovnice o 4 neznámých. No a teď nám zbývá tyto rovnice prostě vyřešit. Jak na to? Máme tedy soustavu rovnic o 4 neznámých a my si ji můžeme upravit pomocí matice. Takže do matice se do řádku napíšeme koeficienty těchto rovnic, dostáváme tuto matici. Matice si upravíme na shodovitý tvar. Uděláme první krok, opíšeme si první řádek, s ním nepotřebujeme nic dělat a k druhému řádku přičteme první řádek vynásobený minus jedničkou. Dostáváme tedy 0, minus 1, minus 1, 2. Třetí řádek upravíme tak, že k němu přičteme první řádek také vynásobený minus jedničkou. Dostaneme tedy 0, 1, 1, minus 2. Vidíme, že už jsme se zbavili tady tohoto členu, ještě se potřebujeme zbavit této jedničky, abychom došli ke shodovitému tvaru. Tak pojďme upravovat dál. První řádek si opíšeme, stejně tak druhý. Třetí řádek upravíme tak, že k němu přičteme druhý řádek. Dostáváme tedy řádek, který je složen ze samých nul. Ten řádek nám tedy vypadnul. Tuto matici si ještě můžeme upravit a to tak, že ten druhý řádek vynásobíme minus jedničkou, abychom dostali trošku ještě hezčí tvar. Máme tedy matici, jejíž hodnost je 2. Vidíme, že ten poslední řádek byl lineární kombinací těch předchozích dvou řádků, těch vektorů a dokážeme tedy soustavu těchto rovnic přepsat na ekvivalentní soustavu, kde koeficienty té první rovnice budou 1, 1, 1, 1 a koeficienty té druhé 1, 1, minus 2. Jelikož víme, že hodnost té matice byla 2 a máme tady 4 proměnné, jsme v podprostoru R4, tak můžeme určit, kolik budeme potřebovat parametrů, abychom získali řešení tady té soustavy. Dimenze R4 je 4, hodnost té matice byla 2. Dostáváme tedy 4 minus 2, tedy budeme potřebovat 2 parametry na to, abychom získali řešení této soustavy. Já si jako jeden parametr vezmu x4 a jako ten druhý x3. x4 se tedy rovná t a x3 s. Pojďme si z této druhé rovnice zjistit, kolik bude x2. x2 bude minus x3 plus 2x4. Vidím, že x3 je s, x4 je t. Pojďme si tady dosadit a dostáváme, že to bude minus s plus 2t. Můžu si také dopočítat z té první rovnice, kolik bude x1. Dostávám, že x1 bude minus x2 minus x3 minus x4. Za x2, x3, x4 dosadím a dostávám minus závorka minus s plus 2t, to je to, co je x2, minus s, tedy to, co je x3, a minus t, to odpovídá tomu x4. Pojďme si to upravit, zbavíme se závorky, dostáváme s minus 2t minus s minus t.
S se nám odečtou a dostáváme, že x1 bude minus 3t. My tedy dostáváme, že vektor 2tv, aby ležel v tom ortogonálním doplňku, musí splňovat to, že jeho první souřadnice musí být rovná minus 3t, druhá minus s plus 2t, třetí s, čtvrtá t, kde to t a s vybíráme z reálných čísel. A když potom vezmeme množinu všech takových vektorů, které toto splňují, tak získáme celý ten vektorový podprostor U kolmítko, ten ortogonální doplněk podprostoru U. Je to tedy taková množina, kde ty vektory mají tento tvar a to S a T bereme z množiny všech reálných čísel. My se ještě podíváme na to, jaké konkrétní vektory v tom U kolmítko můžeme najít. Pokud si T zvolíme 0 a S1, dostaneme vektor 0, minus 1, 1, 0. Pokud provedeme volbu T rovno 1 a S rovno 0, tato volba je lineárně nezávislá na té předchozí volbě, dostáváme vektor minus 3, 2, 0, 1. Tyto dva vektory patří sem do toho ortogonálního doplňku. Tyto vektory jsou navíc lineárně nezávislé a proto my také ještě to řešení, které jsme zapsali takto, můžeme zapsat ještě jedním způsobem. A to tak, že řekneme, že U kolmítko je lineárním obalem vektoru 0, minus 1, 1, 0 a vektoru minus 3, 2, 0, 1. Takže toto je druhý možný zápis řešení tohoto příkladu. Pojďme se podívat na poslední téma, kterým je ortogonální projekce a ortogonální komponenta. Nezačneme definicí, ale začneme tím, že si nakreslíme obrázek a připomeneme si něco, co znáte z geometrie a ze střední školy. Pojďme si vzít rovinu, prostor dimenze 3, v něm si vezměme kartéský souřadní systém, tedy osy x, y a z. Také si zde vezměme vektor v. Zde chci jenom upozornit, že ten vektor v neleží v rovině yz, i když to tak může trošku vypadat. A pojďme si také vzít rovinu, která bude pod prostorem toho našeho prostoru. A tuto rovinu si označme jako podprostor U. No a my nyní budeme chtít, abychom ten vektor v, který máme, promítli do té naší roviny U. A když promítáme, tak volíme nějaký směr. My budeme volit směr kolmý. A bude to, jako bychom tady někde vzali zdroj světla, kterým bychom posvítili v tom kolmém směru na ten vektor v a on se nám tady, ten vektor ukáže jako takový stín. Prakticky to uděláme tak, že si vezmeme přímku, která bude kolma na tu rovinu U a která bude procházet tím koncovým bodem vektoru v. Ta přímka nám tady v nějakém bodě protne tu rovinu U. Tam, kde nám i protne, bude koncový bod vektoru x. Počáteční bod vektoru x bude stejný, jako je počátek vektoru v a počátek souřadného systému. A ten vektor x my nazveme projekcí toho vektoru v. Také se můžeme podívat na to, že nám tady vlastně vznikl trojúhelník, který je pravouhlý. A já se tady ještě doplním vektor y, který bude mít počáteční bod v koncovém bodu vektoru x a koncový bod v koncovém bodu vektoru v. No a toto je teď obrázek, který nám přesně říká to, co my se nyní dozvíme v té definici. Ta definice nám tedy říká, že U je nějaký podprostor ve V a vektor V je z toho V. A my ten vektor V můžeme vyjádřit ve tvaru, že V se rovná x plus y, kde x náleží tomu podprostoru U a y náleží ortogonálnímu doplňku U. Vektor x se pak nazývá ortogonální projekce vektoru V do podprostoru U. Pozor, všimněme si, že to, že něco ortogonální projekce, tak vztahujeme k vektoru a k tomu podprostoru, který na začátku uvažujeme. A vektor y se nazývá ortogonální komponenta, zase to vztáhneme k vektoru v vzhledem k podprostoru U. Takže my tady máme nějakou situaci,
kdy máme vektor v, podprostor u a ten vektor v můžeme vyjádřit jako x plus y, kde to x je z toho u a y je z ortogonálního doplňku podprostoru u. To, co jsem teď ukázala, my tady vidíme vlastně na tom obrázku. Akorát ten obrázek je omezen na to, že si to ukazujeme v prostoru R3 a že to U je rovina. Nicméně tohle je vektor V, toto je rovina U. Ty máme na začátku. Ten vektor X se nazývá ortogonální projekce. Je to ten vektor, který my jsme promítli na ten podprostor U. A y je takový vektor, který my přičteme k tomu vektoru x, abychom dostali vektor v. Jo? Ten vektor v nám vzniká jako součet vektoru x a vektoru y. Takže doufám, že díky tomu, že to tady teď vidíte na tom obrázku, tak si to nebudete plíst jako já, když jsem byla ve vaší kůži a vždycky jsem si říkala, co z toho byla ta projekce, co z toho ta komponenta. Projekce je ten promítnutý vektor, který leží v tom podprostoru, zatímco ta komponenta leží v ortogonálním doplňku. Ještě si zde uveďme jednu větičku. Mějme zase U, což je ten podprostor, ke kterému to budeme vztahovat, a mějme vektory x, který je ortogonální projekcí vektoru v, a vektor x s čárkou, který je ortogonální projekcí vektoru v s čárkou do podprostoru U. A R bude nějaké reálné číslo, které bude libovolné. Takže to, co označuje x nebo x s čárkou, to jsou ty projekce, to je to červené. To, co označuje v nebo v s čárkou, tak to je ten původní vektor. No a my nyní tady v té první vlastnosti vidíme, že pokud sečtu ty projekce x plus x s čárkou, tak je to ortogonální projekce vektoru v plus v s čárkou. Můžeme tedy říct, že nezáleží na tom, jestli vezmu vektor v a promítnu ho, vezmu vektor v s čárkou a promítnu ho a potom tyto obě dvě projekce sečtu, anebo jestli sečtu vektory v a v s čárkou a potom tento výsledný vektor, z tohoto výsledného vektoru vytvořím projekci. Stejně tak, pokud mám nějaké číslo r, tak pokud udělám r krát x, tak to bude ortogonální projekce vektoru r krát v. Tedy když budu násobit nějak ten vektor v, tak se mi bude násobit i ta ortogonální projekce. Stručně řečeno, chová se to tak hezky, jak chceme. Navíc nám tady platí, že ten vektor v můžeme rozložit na tu ortogonální projekci a ortogonální komponentu jediným možným způsobem. Takže to x a y je určené jednoznačně. No a to nám dává příležitost se podívat na nějaký příklad, ve kterém budeme tu ortogonální projekci hledat. Mějme tedy nějaký euklidovský prostor R4 se skalárním součinem definovaným tak, jak jej znáte ze střední školy. A naším úkolem je nalézt ortogonální projekci vektoru v do podprostoru U. Navíc víme, jak vypadá ten vektor v a víme, že podprostor U je generován vektory U1, U2, U3, které známe. Tak se na to pojďme podívat. Víme, že všechno z toho vztahuje k vektoru v a k podprostoru U. Tak víme, že vektor v je 4, minus 1, minus 3, 4 a vektor v je generován vektory U1, U2 a U3. To, že je jimi ovšem generován, neznamená, že známe jeho bázi. A vždycky je lepší, když takhle počítáme, počítat přesně v té bázi. Takže pojďme si nyní určit bázi toho podprostoru U. Jak to uděláme? Dáme si vektory, které generují ten prostor U, do řádku matice a matici si upravíme do shodovitého tvaru, abychom zjistili, jestli jsou ty vektory lineárně závislé nebo nezávislé. Takže první řádek opíšu, k druhému řádku přečtu první řádek vynásobený minus jedničkou a dostanu 0, minus 1, minus 1, 2. U třetího řádku také tady chci zbavit té jedničky, takže k němu přečtu první řádek vynásobený minus jedničkou a dostávám 0, 1, 1, minus 2. Tady už vidíme, že ty první
místa v tom druhém a třetím řádku jsou nuly a my bychom se ještě chtěli zbavit tady té jedničky. To uděláme tak, že přečteme k třetímu řádku řádek druhý, který násobíme pouze jedničkou a dostaneme, že třetí řádek bude nulový. Tady tedy vidíme, že ten třetí řádek bude lineární kombinací těch předchozích dvou vektorů. Takže hodnost té matice je 2, zatímco tady jsme měli 3 vektory. Takže my si jako tu bázi vezmeme pouze 2 z nich, a to konkrétně ten první a ten druhý. Takže máme vektor V, máme podprostor U a nějak známe už i jeho bázi. No a my nyní chceme ten vektor V napsat jako součet vektoru x plus y, kde to x bude z toho podprostoru U a y bude z ortogonálního doplňku toho podprostoru U. Navíc víme, že tady tento zápis můžeme provést jediným možným způsobem. No, tak vektor V známe, vektor x hledáme a vektor y, na ten se nás nikdo neptá, ten nás úplně moc nezajímá. Co ale víme o tom vektoru x? Víme, že je z podprostoru U. A jelikož je z podprostoru U, kde známe bázové vektory U1 a U2, tak my si ho můžeme napsat jako lineární kombinaci těchto bázových vektorů, kde teda ty vektory U1 a U2 známe. Neznáme bohužel to T1 ani to T2. Toto už nám trošku víc prozradí o tom vektoru x a my si proto celou tu rovnost, že v se rovná x plus y, přepíšeme tak, že to x nahradíme tou lineární kombinací těch bázových vektorů. Dostaneme tedy, že v se rovná t1 krát u1 plus t2 krát u2 plus y. A my pořád nějak hledáme to x. K tomu, abychom ho nalezli, potřebujeme znát to t1 a to t2. No, kdyby tady nebylo to y, tak je to poměrně jednoduchý příklad, protože já bych si mohla vzít vždycky první souřadnici vektoru v, vektoru u1 i u2, potom druhou souřadnici, potom třetí, potom čtvrtou, vypsat si je a měla bych 4 rovnice, ze kterých bych získávala 2 neznámé. To je víc rovnic, než kolik potřebuju, takže tam bychom to t1 a t2 dokázali jako hezky najít. Bohužel tím, že tam mám vektor y, o kterém toho moc nevíme, tak se nám to nepovede, protože ten vektor y nám do toho hodí vidle. Takže my bychom potřebovali udělat něco, abychom se toho vektoru y zbavili. My se tedy zbavíme toho vektoru y. No ale jak to uděláme? Co o tom vektoru y víme? Víme, že je z ortogonálního doplňku podprostoru U. Což tedy znamená, že ten vektor y musí být kolmé na všechny vektory z toho prostoru U. Takže pokud vezmeme skalární součin toho vektoru y a jakéhokoliv vektoru, který leží v tom podprostoru U, tak ten skalární součin musí být roven 0. Já tady znám 2 vektory, U1 a U2, další bych byla schopná dopočítat. No ale já jsem říkala, že pokud vynásobím U1 a y, dostanu 0. Stejně tak, pokud skalárně vynásobím U2 krát y, dostanu 0. No a když dostanu 0, tak se toho y zbavím, že jo? Nemusím ho řešit. Takže já skalárně vynásobím rovnici nějakým vektorem z U. A jelikož znám vektory U1 a U2, tak je budu násobit právě těmito 2 vektory. Dostanu tedy rovnici v krát U1 rovná se T1 krát U1 krát U1 plus T2 krát U2 krát U1 plus Y krát U1. Pokud budu násobit tím vektorem U2, tak dostanu tuto rovnici, kterou tady vidíte napsanou. No a díky tomu, že tedy Y krát U1 i Y krát U2 je po skalárním vynásobení rovno 0, tak mi oba 2 tyto členy vypadnou. Dostávám tedy pouze 2 rovnice, které mají 2 neznámé. Zbytek znám Včko, znám také vektory U1 a U2. Takže toto už jsem schopná dopočítat. Jediné, co mi chybí ke štěstí, je se zbavit těchto skalárních součinů, abych místo nich měla nějaká normální čísla a mohla tu soustavu 2 rovnic dořešit.
Tak pojďme se tady bokem vypočítat, kolik je v krát u1. Bude to 4x1 plus minus 1x1 plus minus 3x1 plus 4x1. Vidíte, že souřadnice vektoru v jsou modré, souřadnice vektoru u jsou žluté, takže vidíte, jak jsme to skalárně násobili. Dostáváme tedy 4 minus 1 minus 3 plus 4, což je 4. Takže vidíme, že v krát u1 bude 4. Já si napíšu 4. Nyní by mě zajímalo, kolik je u1 krát u1. Tak si to pojďme taky spočítat. Dostáváme 1x1 plus 1x1 plus 1x1 plus 1x1, což dokážeme sečíst a víme, že to 4. Dostáváme tedy 4 krát t1. Co bude u t2? To spočítáme díky tomu, že zjistíme, kolik je u1 krát u2. A to bude 1x1 plus 0x1 plus 0x1 plus 3x1, což po sečtení nám dává 4. Takže dostáváme plus 4 krát t2. No, tak takhle jsme si upravili první rovnici, to samé nás čeká ještě s tou druhou. Pojďme si spočítat v krát u2, takže tady dostáváme, že to bude 16. U1 krát u2 bude to samé, co u2 krát u1, takže to nemusíme počítat, víme, že to bude 4, takže dostáváme 4 krát t1. A ještě si spočítáme, kolik je u2 krát u2, takže zde máme součet součinů a vidíme, že nám to dohromady dá 10, takže dostáváme plus 10 krát t2. Takže my jsme si upravili tuto soustavu dvou rovnic na tuto soustavu dvou rovnic a nyní už nám je zbývá jenom dopočítat. Můžete si zvolit kteroukoliv metodu řešení, já jsem se rozhodla pro sčítací. Takže první rovnici vynásobím minus 1 a obě rovnice sečtu. T1 se mi odečte a já tak můžu dopočítat T2. Takže dostávám po sečtení 12 se rovná 6T2, vydělím 6 a zjistím, že T2 je rovno 2. Z první rovnice nebo z druhé, jak chcete, já jsem si vybrala tu první, dopočítám T1. Tady z té rovnice vidím, že T1 musí být rovno minus 1, aby ta rovnice přešla v platnou rovnost. Zjistila jsem tedy, kolik je T2 a T1 a můžu tím pádem dopočítat vektor x. My tedy víme, že vektor x bude T1 krát U1 plus T2 krát U2. Známe U1, U2 a nyní už i T1 a T2. Tak to pojďme jenom dopočítat. Rozepíšeme si U1 a U2 a také T1 a T2 doplníme a dostáváme minus 1 krát vektor 1, 1, 1, 1 plus 2 krát vektor 1, 0, 0, 3. Pojďme násobit po složkách, dostáváme tedy vektor minus 1, minus 1, minus 1, minus 1 a přičteme k němu vektor 2, 0, 0, 6. Dostaneme tedy, pokud budeme sčítat po složkách, vektor 1, minus 1, minus 1, 5. A toto je tedy vektor x, který je ortogonální projekcí vektoru v. Kdybychom přece jenom chtěli dopočítat i ortogonální komponentu, tedy to y, tak už je to velmi jednoduché. Z tady této rovnice, kdy mám v se rovná x plus y, si napíšu, že y se rovná v minus x. Napíšu si vektor v, napíšu si vektor y, mezi něj umístím operaci minus a odečítám po složkách. Dostávám tedy vektor 3, 0, minus 2, minus 1. Takže takovýmto způsobem bychom dokázali určit i ortogonální komponentu. Tím jsme se dostali na závěr videa. Dneska jsme si řekli informace o tom, co je to ortogonálnost a ortonormálnost, ortogonální báze. Také jsme si řekli, co jsou to ortogonální množiny, jak najít ortogonální doplněk a co je to ortogonální projekce a komponenta a také jsme si na příkladech ukázali, jak ji můžeme nalézt. Doufám, že vám toto video bude přínosné a zase se snad budu těšit někdy na slyšenou.